Valčík, polka nebo vrtěná. Tyto a mnohé další tance v provedení kreované chasy patří k typickým prvkům tvrdonických hodů. Ještě než se taneční parket pod zeleným zaplní, je potřeba jej posypat lněným semínkem, aby to dobře klouzalo a aby se dobře tančilo, a taneční zábava může začít. Ve Tvrdonicích, stejně jako ve většině podlužáckých vesnic, začínají krojované hody sobotním předhodovým zpíváním. Tomu ovšem předchází důkladná příprava, která mimo jiné zahrnuje také stavění máje. Před samotným postavením je potřeba ji ostrouhat a ozdobit tak, aby získala tradiční podobu. Tu tvrdonickou máji již několik let opět ručně staví skupina místních chlapů pod vedením Pavla Balgy. Na každý jeho zpívaný pokyn je máje posunuta zase o kousek výš, dokud není dílo hotovo. U nás se jezdí včel pro máju 14 dní dopředu, aby jsme ji stačili postavit. Týden dopředu stavíme máju ve Tvrdonicích, protože stavíme máju ručně pod patronátem našeho pana starosty, takže to kolem toho tady velká sláva vždycky na celou sobotu, takže jsme si z toho udělali svátek už týden před hody. Tvrdonického starosty jsme se zeptali, kolik mužů se na stavbě podílelo letos. Máme v podstatě 6 prajců, ty vždycky zaplníme, takže je to zhruba kolem té 50 chlapů, ať už teda mladí, svobodní, krojovaní, případně mužáci a případně ostatní chlapi z dědiny, takže si myslím, že bez problému. Už jsme se to po těch, myslím, 8 letech, nebo kdy to jsme obnovili tu tradici, 8 rokem, myslím, 8 nebo 9 to děláme, takže už jsme se to naučili a zvládáme to. Kromě tance, tradičních zvyků a dobrého vína k hodům neodmyslitelně patří tradiční kroj. Na podobu toho tvrdonického jsme se zeptali Zdeny Šlichtové. Ten sváteční kroj je na podluží, říkáme, že děvčata chodí v rožkách. Samozřejmě my, co v těch krojích chodíme nebo se pohybujeme, tak už to poznáme, která ta holka z které té obce je, protože takové ty různé zvláštnosti nebo odlišnosti tam jsou. Ve Tvrdonicích třeba se nosí krézličky pod krkem, to třeba se v Lanžetě nenosí, ale v Kosticích se to nosí. Ve Tvrdonicích nosíme světlé punčocháče, což se třeba na, já nevím, už v Moravské Nové Vsi a tam už nosí a černé punčocháče, my nosíme světlé děvčata. Kluci v červenicách nosá se u nás zelené lajble, třeba v některých dědinách se nosá červené. Jsou ty květy trošku jináč poskládané, třeba i na tom dívčím lajbli, tak jak třeba v Lánžetě, v Bojanovicích, ale to už musí člověk vědět, aby to poznal, že je to trošku jinak. A v úterý ještě odpoledne u nás chodí děvčata v takovém speciálním zvláštním šátku květáku. Nechodí v rožkách, ale chodí se v celých šatech, v sukni a v jubce, ve fiertochu, a k tomu se nosí takový malovaný, ostřepcovaný šátek, který už se asi nikde jinde na podluží nenosí, jak ve Tvrdonicích, a tomu se říká květák. A to se u nás teda nosí v úterý na hody, na Velikonoce, na Nový rok do kostela. To je opravdu k vidění už jenom ve Tvrdonicích. V neděli pak děvčata oblékají rožky, krézličky, sukně a rukávce a vyráží k místní sokolovně, aby zde potkala chlapce v barevně vyšívaných červenicích, košilích a zelených lajblech. Zde si chasa zatančí a sformuje se do průvodu, který vede za doprovodu muziky k domu hlavního stárka. Tam už je pro chasu nachystané osvěžení jak v podobě vína, tak lahodného občerstvení. Poté průvod zamíří k domu místního starosty, aby ho poprosili o hodovní právo. Tradice je, že se jde vždy požádat starosta, případně starostka, jak v které obci, vlastně o to právo, takže starci, kteří jdou v čele vlastně chasy, tak přijdou ke starostovi a žádají o povolení, v podstatě o takové povolení vlastně konání těch hodů. Pod zeleným již nakrojované čekají jak místní, tak třeba i přespolní a někdy i turisté, které zajímá podoba tradičních tvrdonických hodů. Ti všichni pak bedlivě pozorují nástup chasy na taneční parket. Tady chvilku pobudem zase a potom odejdem vlastně pod zelené, pod máju, kde začne vlastně příjezd přespolních chas. No a to tak probíhá, ty přespolňáci jezdí tak do těch 6:30, potom je nějaké to přespolní solo,
hoši je a odchází se na večeřu. Po večeři se dojde, je půlnoční solo, no a potom zase už je zábava do ranních hodin. V duchu hesla večer šohaj, ráno šohaj pokračuje hodování v pondělí, kdy se jde ke druhému stárkovi, kterým letos byl Vítek Šlichta. V pondělí u nás chodí průvod pro druhého stárka a znovu podmajuje mužácké solo, tak jak bývá zvykem. Volí se mužáčtí stárci, kteří večer řídí muziku. Trošku zvláštní ve Tvronicích asi je, což už není skoro nikde, že světíme hody i v úterý odpoledne. A ve Tvronicích ještě tak, že chodí mužáci krojovaní i nekrojovaní a s nimi chasa pro mužácké stárky, takže znovu máme průvod po Tvronicích. Odpoledne při mužáckém sole se volí dívčí stárky. No a potom už si řídí děvčata muziku. Ve Tvronicích teď asi po 3 nebo po 4 roky jsme začali chodit i ženy v krojích. U nás se chodí, u nás teda mužáci až v to úterý mají vlastně odpoledne ty hody. Takže jsme začali i ženy chodit v krojích, zaspíváme si písničku. Babské solo, kterým končívali hody o půlnoci, se odbývá hned odpoledne a potom skáčeme hošie a večer probíhají hody, tak jak dnes všude je zvykem. Jezdí přes polní děvčata oblečené za kluků a to bývá nejveselejší asi.